Dneska tady máme legendární hru, kdy vlastně my s Vendou budeme chodit na nákup do potravin. Dneska bych asi nejradši chtěla dát, dobře, zase bude 5 hráčů. Ne. Proč ty lidi hrajou tolik lidí, když ty lidi vůbec neznají? Já nechci, hey, já to si zajímal lidma. Jdem do jo, pětky. No, tak jdem do oranžový, pojď Maki. Tak jo. Ať já jsem co nejvíc, víš? Jo, tak to jsme 4. No, já myslím si, že to bude opět pět. Bude propadák, budem... Tak je dement. Co? To jsou blbci, ne? Oh, můj bože. No, to plný tým. No, jak to mám. Uvidíme, jak to dopadne. Nevím, myslím si, že asi pravděpodobně nebudeme první, což jako nevadí. Ty logo přidali SeaWorld and Barbie House. Dáme klidně Barbie House. Vůbec nevím, bude to celé růžové. Tím pádem by bylo dobré, kdybychom byli růžoví, ale nejsme, myslím. To nevadí. To. Jsme žlutý. Vezmem si košík. Já už tam běžím nakupovat. Dobře, já jsem si, jo, už tam taky teda běžím. Musím koukat hlavně na žlutou, je to, nebo oranžovou. Je to dost nepraktická barva? No, ne, že nepraktická. Nezvyklá. Moc není vidět, hlavně. Ne, ta týpka mi to bere. Jo, ale moc ta barva není vidět, což je jaký napěst. No, to je pravda. Dobrý, už na to kašlu. Některý mám teda barevný, teďka teda beru... Mně se to teda plete s tou žlutou. No, právě, je to takový chaos hrozný. Jo, není to vidět. Teda trošku mě teďka štve, proč tam mám furt vidět, jakože musím mít jako už na svoji stage v podstatě a vidím tam ty šipky, to mě jako sere. Já to mám teda taky, no. To mě jako, jak kdybychom to hráli poprvé, což to... Je blbý, že tady je strašně moc zelený, teda mi přijde. Nevím, kde je moje barva tady. Trochu. Tyhle, my tady vůbec žádnou naší barvu nemáme, jako mám toho hodně, ale zároveň to je málo. Čau, Vendo. Sorry, teďka nekoukám na náš rajon, protože nejradši bych hrála teda jenom barvou. Ale nic, já jdu asi už k nám, asi budu vařit už. Dobře, tak běž vařit, ještě tady něco vezmu, ještě, jo a máme vyšší čas, bych tipla. Myslíš? Ne, mně nepřijde. Nepřijde ti? Ne. Tak hele, bude minuta a půl, tak jdu. Nebo já už si to nepamatuju, ono to už bude nějakou dobu, co jsme to hráli, že jo? No jasně, hele, dal jsem to tam. Ty se odpojil od nás. Tak, to je dement. Dobrý, Maki, musíme vařit spolu. Dobře, už tam ježím. Za prvý, měl toho extrémně málo a za druhý se odpojil. Skvělý. Dobrý, já ti tam teďka přinesu teda... kotel. Kotel jídla. Budu chvilku vařit a pak budu jíst. Ono jako dobře, myslím... já hezky vařím, v pohodě. Já teda a taky. Já jsem tam měl docela dost těch rainbow věcí. Dobrý, hele, jím, nesedím. Oni vypli mlaskání. Co? No tak to je možná dobře, ne? No jako jo, ale člověk byl už na to zvyklý. Jako jo, nedivím se. Hele, já chci stihnout hlavně ty růžový. Ty toho mají jako v celku dost. Ne, ty mají, ty já teďka nevím, jaký tam jsou, jestli růžový nebo zelený, no to je jedno. Jíme, co můžeme. Zatím se od nás nikdo nedostal. Ty už končíš trochu s jídlem, tak mě aspoň. Já už nemám. Ne, počkej, mám tam ještě 7 věcí. Ještě 7 věcí tam máš. Jak jsi koukal jenom nahoru, co? Ty jo, tady typ jak vůbec nemá nic v tom košíku. Mám to. Úplně na hovno tým, na hovno tým. Ale dík, vyhráváme, prosím tě. No ale jim oni to dožerou a copak. Já vím, tak co už... mám dělat, já už jsem šel nakupovat, ještě 30 sekund. Já už nemám jídlo, už nemám jídlo. Jdu asi taky nakupovat, sice toho asi nestihneme, ale nic jiného nám nezbývá, protože tam nic není. Vlastně hrajeme jenom ve dvou. Jo, hrajeme ve dvou hru, která se má hrát v pěti letech. Pak ji pojdem rychle. Zpátky, 16 sekund. Dobře, beru ještě jedno, běžím. Ale zatím vyhráváme, ani ty růžový, i když ne, oj, to doháněj. Doháněj to! Já vážně sednu, to je špatný. No, protože demence, protože to hrozně blízko. Nepochopíš. Běž, žer! No ne. Tak nic. Opět jsme to nezdádli. Opět, ale byli jsme fakt jenom dva. No, ale my jsme to taky nezvládli zase jenom kvůli tomu, protože za prvé, dva se odpojili a jedna nenakupovala. No tak jak to máš pak dávat? Tipuju, že to hraje, víte co, Roblox. Já chci hrát jenom pro dva. O, super. Dobrý, tak jdem hrát ve dvou. Kde to máš? Černý tým, ano. Ty holky podle mě hrajou všichni spolu, tak chtějí furt pětky. Srat. Jo, určitě jo, věřím tomu, jak tam všichni pobíjejí, že ne, věci nebou. Jo, já chci do růžový. Srat. Černá vyhraje. Hrajeme my. Ano. Podle mě to ani nepochopili, že hraju jenom ve dvou.
Ne, ty to vůbec totálně nepochopili. Hele, dej SeaWorld. Jo, dáme, to jsme ještě dáme, neměli. Ano, přesně tak. Ten mě hrozně zajímá, tak doufám, teďka, že to teda půjde. Pokud ano, ty holky tak samozřejmě nebudou dávat, že já chci dát Barbie. No tak dobře, tak je, ano, zábavný hrad. Já to nestihla, já jsem to chtěla jít koupit znova, nestihla jsem to, dobrý. Ježišmarja. A moje postavička nechodí. To je špatný. Jdeš doprava nebo doleva, jdi doleva, já jdu doprava. Dobře. Já už nakupuju rainbow věci zase. Přesně tak. Tady, dobrý. Očividně jich budeme mít hodně těch rainbow věcí, protože nikdo pro to nejde, což je divný. No hlavně, nejde o to, že o to nikdo nejde, protože ty holky jsou retardovaný a furt si myslí, že se ještě budou asi nejspíš dávat do toho týmu, že jo? Jo, pravda. Ježiš, tady toho svítí, ježišmar, hej. Vezmem černou věc. Tohle, rainbow věci, dělej, beru. Dobrý. Já ti říkám, mám všechny. Ne, ještě jedno. Já ti maky říkám, že teď to vyhrám. Na plný čáře si myslím. Prostě, jestli to prohrám, tak už to vypínáme, už to nikdy v životě nezahrám. Jo? Ne, ale to zrovna to tak dobrá hra zrovna. A pak dlouho jsme ji nehráli. A takže musíme napravit naši reputaci s tím, že teda zvítězíme. Dobře. To je náš cíl. Dnešní cíl ano. Je zvítězit. Teďka tady beru čokoládu. Vende za chvilku, čtvrt minutky a jdeš zpět na to, na vaření už. Přesně tak. Já půjdu vždycky kolem tý druhý minuty, že jo? No, já chodím o tý o půl, že jo? Mám toho jako extra hodně, Vendo. Dobře, tak já už pádím, já mám vozejk plný až nahoru, to vidíš samé, jak teďko běžím. Jo, vidím. Jo, ani nevím, kolik toho tam všeho mám. No, ty červený, ty už tam něco dělaj, koukám. Já koukám na to. Ty to mají málo, nemáš šanci. No, já si myslím. Mně přijde, že ten můj vozejk se už jako vodírá v ohořejšek, takže jako už se mi blbě chodí, no rozhodně jo. Dobrý. Dobře, já už vařím. Já už běžím taky, jo, byla jsem větší než strop. Vendo, teďka ti toho tam dám hodně, takže můžeš krásně vařit a já jdu papat. Ty můžeš hezky papat, hezky, šup, ještě tam dej, ale. No, když už se to tam dává, neboj. Aha, vodu se tam teprve dává všechno, ježišmarja. Tak na tuto židli si ráda sednu. Zvuky opravdu vyply, takže je celkem škoda, že to neslyšíte, ale jako co se dá dělat, jo. Je to škoda, no. Nevadí. Vlastně jsem se ani nepěděla, kolik jsem měla na košíku, ale dobrý, s přehledem říkám, že jsme tentokrát zvítězili. Já si to taky myslím, protože už máme 35 a ty toho tady ještě máme, vůbec nestíhaj. Oh, a ono to je plus 2 a plus 4? No podle toho, jaký je to rainbow, že jo, podle mě. No rainbow je plus 4. No jasně. Cool, nebylo to po jedný? Náhodou. No, ty normální věci podle mě byly, ale já nevím, proč to je teda po dvou tamto. Tak by po dvou a po čtyřech zvýšili skóre. Jo. Zajímavý. My máme 70. Dáme, my dáme možná i stovku. Ty krásno. To jsme asi nikdy nedali, jo. Pustý. Cool. Ne, jsem ráda, protože pro mě jakože v pěti, maximálně třeba ve třech, jo, když se na vás připojí budíš, ve třech je to ok, ale v pěti to nemá smysl, že stejně jak se ty vlastně ta pětice jako nenaplní, jo. Máme krásnou stovku, Vendo. Wow. Nádhera. Krása, já pomalu nemám co jíst, jo. Vendo taky dodělal to, dělá poslední jídlo jsem dojedla. Krása. Bož, mám to a ideálně to vyšlo. I na čas jsme to zvládli. Easy. Růžový byli v polovině. Myslím si, že wow, zvládli jsme to. Samozřejmě nebudu otálet a budu dávat opět pro... Dobře, tak to musíme mít pro tři. Zase pro pět, VTF proč, který maky, velmi děkuji, že jsi to koupila. Já už ale nemám Robuxy, takže jste prdeli. Takže, okej, okay. Já si jdu dát Robux. Vendo, tým. Jo, kam jdem? No černý už nemůžem, tak modrý, pojď do modrýho. Dobře. Modrý je náš vítězný. Okay. I kdybychom byli bedvou, tak to zvládnem. No vlastně teďka už nám je to jedno, co si dáme jako za hru. Já chci ten SeaWorld. Jo, my jsme ještě neměli? No neměli, těch furt, ještě oni furt neustále dávají nějaký dementní jo. Dobrý, konečně, ježiš, ty máš, co to je? A tady nejsou, joha, tady my máme košíky. Ježiš, to je hustý. Bohužel, ne, našla jsem to nejdřív, já čekala ty košíky, ale nevadí, šla jsem doleva. A svítící věci jsou až tady úplně na konci. No jako, já jich mám víc tady už jako na té straně, takže já to všechno beru. Ale týpka, koukám, co hraje s náma, tak brala je si ty svítící, takže dobrý. Asi super, možná trošku pochopila. Zkušenější a myslím si, že jsme jí asi dali to, že ve své vítězný tým. Vlastně já jako vítězství doufám. Zadarmo.
V podstatě ano. Měli bychom za to cálovat, nebo respektive, chápeš, jako jo, chceš zvítězit, Robux. Zaplať, ano, přesně tak. Jo, moc jako věcí, hezký to je. Mám moc věcí, to je pravda, teďka jsme to vybrakovali. Ale jako hezký, jak je to na těch lasturách, že jako tady máte jako klasickou mušli, zároveň tam je i teda... Je taková ta šneční lastura, tak budíš. Ale je pravda, že toho modrýho tady jako nic není, málo. Pomalu no, se já to spánuje. Teda všechno beru, tyjo, co dá. Nic, já jdu vařit, protože dobře. Já už tady nic nemám. Já čekám, kdy se něco jako znova respawnuje, ono nic. Je jenom zelená, no. Žlutá, červená. Ne, modrá tady fakt není. Ono jim to fakt jako, že určitě to chce, nám to podkopává nohy a ono to chce, jenom aby jsme prohráli prostě. Oni jo. Už jako nevědějí, jak to udělat. Rozumě. Dobrý, tak já jdu. A ta týpka tam ještě teda je, já jdu, aspoň něco. Oranžový jedí, ale už tam nic nemají, takže smůla. Dobrý. Celkem toho mají hodně ty černý. Vařím rybu na mušli. Ježíš, a jo. Je, ale ono i jako ta sedačka je strašně hezká, jo, v čem sedíte. Je to zajímavý, rozhodně. Jo, rozhodně, jako to jídlo je fakt cool, jako vypadá to mega moc hezky, i na tom talíři, jak to je, ale mně se hlavně líbí prostě ten stůl s tou židlí, to je mega hezký. Jakože fakt extrémně hezký, ale naše týpka taky toho má hodně, černý to mají taky hodně, ale podle mě to nestíhají uvařit a sníst. Venda nestíhá moc vařit, tak budem pomoct, teda na druhou stranu si mít vařit. Trošku si to tam uvaříme, zatím vypadá, že jste s přehledem jako zvítězili, ale aspoň ještě tak jako do 20 bych mohla vařit a pak si opět sednu a budu jíst. Týpka, co hraje s náma, tak šla ještě teda pro jídlo nějaký, ale myslím si, že je to totálně zbytečný. Ale vidíte, už nás černý dohání, tak jdu zase jíst. Musím teďka rychle, oni tam jedí dvě. No, to už mě předehnali. Fu. Tak teďka jsme to asi prohráli. Protože oni tam jedí dvě a já jenom jedna. Tak to je vaj. A teďka, Vendo nevaří, no, tak to jsme projeli, nevadí. Projeli jsme to kvůli tomu, že Vendovi akorát někdo začal volat, jo, takže jako není to nic špatného, zvítězili bychom, ale bohužel začal mu někdo volat, takže smůla. Ale já si myslím, že tady bychom to možná mohli ukončit, protože co si budem, holky asi určitě budou dávat zase hru pro 5 hráčů, mě už si Robuxy nechtějí utrácet, utratila jsem za 2 hry nebo za 3 a 2 se tam už ani nedávají, jo, prostě, takže smůla. Já doufám, že se vám to líbilo takhle po další době, možná si to zahrajeme pak někdy v odpoledních hodinách, kdy by se na nás mohlo hodně lidí napojit, navíc vidíte sami, zase 5 hráčů, úplně nesmyslný. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.